ta kluská, zasmál se hajný pan Bouzek. Čekáme u kulturního domu v Bechyni na to, kolik se letos sem sejde čarodějnic. A tady je velké organizační trio. Nová ředitelka Jaroslava Malíková má premiéru, protože je od nového roku nová. Takže jste se letos poprvé vystrojila? Ano, poprvé jsem se vystrojila, poprvé se zúčastním tohoto čarodějnického reje. A tam, kde jste působila na Praze 5, tam se nic takového nekonalo? Ne, tam se nic takového nekonalo, takže pro mě je to opravdu po několika letech se zúčastním jako starší už člověk takovýhle. Vy jste se rozhodla, že Fialová bude letos in, jo? Možná jo, jsem taková lepší čarodějnice. Tak a tady jsou dvě pamětnice. Paní Janová, která se stará v kulturním domě o propagaci, říká, že si pamatuje dost z těch začátků. Jak to vlastně začalo, ta tradice, která letos už má 31 let? Je pravda, že já jsem u toho byla 20 let, takže ten začátek si nepamatuju, ale něco málo o tom vím. A myslím si, že tradici začal pan Brůček, bývalý ředitel, a tehdy se ty akce děly ve velkém a chodilo se s alegorickým vozem až do Zářečí, takže to byla skutečně velká štreka a velká sláva. Chodilo tehdy hodně dospělých, což dneska už se bohužel neděje. Ty dospělí už chodí jenom jako doprovod malým dětem. Málo kdy ale stává se to, že chodí i někdo jako čarodějnice, z čehož máme teda potom radost, aby jsme tady nebyli sami chudinky. No a postupně se ta trasa toho průvodu zkracovala, ty děti se zmenšovaly, takže ten trend byl jasný. No ale to jsme se rozhodli, že uděláme trasu v podstatě jenom okolo kulturáku a okolo kulturáku budou i disciplíny, které tady připravila moje kolegyně z programového Peťa Šulcová. Tak já ji hned se vyptám. Petra Šulcová tady je u toho první rok, kdy nejde průvod, je to tak? A vymysleli jste něco jiného? Na co se mohou děti těšit na stanovišti? Můžou se těšit na 6 stanovišť, zkusí si kouzelné lektvary, potom budou zametat pavouky, pomoc čarodějnici s úklidem, pak si zalejtají na koštěti, potom si projdou takovou stezku po slepu, potom postaví pucle a na závěr zkusí svou odvahu strčit ruku někam do něčeho, do záhadné sklenice a najít nějaký míček nebo něco, aby to splnili. Tak určitě to bude napínavé. Není vám to líto, že ta tradice toho průvodu po Bechyni vlastně skončila? Těžko říct. Přizpůsobujeme se době, takže ten průvod jako... Nevím, neřekla bych, že je nám to líto. My máme radost z každý čarodějnice. Méně práce. To není tak docela pravda, protože my to musíme vlastně ten čas musíme vyplnit tou aktivitou okolo kulturáku, takže v podstatě jsme si tu práci, dá se říct, přidali. Paní ředitelko, vy jste tedy u premiéry úplně nového programu, takže ať se vám to vydaří. A co nového třeba chystáte, jakou novinku pro změnu Bechyně? Zatím novinky nechystáme, ale protože se letos soustředíme na výročí 7. výročí města Bechyně, které vyvrcholí právě v srpnu od 11. do 13. srpna, takže tomu věnujeme vlastně celý svůj čas. Takže to bude veliké. Ano. Ať vám to vyjde. Děkujeme. Tak, už to jde, vidíš? Dobrý, ona se to rozjede. Dobře, klidně jste tam dali ještě víc. Yeah.
Není? To jsou také oříšky! To jsou samý oříšky! Proč je ta houba tak pustá? Zasmál se hajný.